Pátý reprezentační ples obce a lázní Lednice je v plném proudu a my se podíváme, co letos návštěvníkům nabízí. Reprezentační ples obce a lázní je stále poměrně nový na pomyslné plesové scéně. Přesto už se zapsal na seznam jako tradiční. Koná se tradičně tady v místních jízdárnách, je to na zámku Lednice a je to krásný zrekonstruovaný prostor, který úplně vybízí k tomu, aby tady byly plesy. Jmenuje se to vlastně pátý reprezentační ples obce a lázní Lednice, tak mě zajímá, kde nebo proč vlastně došlo k tomu spojení, že ten ples děláte jako obec a lázně dohromady. Tak my spolupracujeme dlouhodobě s obcí už z toho pohledu, že obec je naším majitelem, takže ta podpora je tam velká a navíc je to vlastník, takže je to samozřejmé. Hudební doprovod se v hlavním sále postaralo uskupení Red Sox Orchestra. Je to reprezentační ples, takže se snažíme vždycky, aby ta kapela byla taky taková reprezentativní, takže z tohohle důvodu jsme vybrali právě Red Sox, kteří hrají jazzové písničky, ale i to tradiční, tak aby si každý mohl zatancovat. A zatancoval si i pan starosta. Já mám trošku obavu, že možná do budoucna budeme muset také na podzim zařadit nějaké taneční kroky, nějaké cvičení tady. Nejsem si moc jistý, jak ta současná populace tento typ písní zvládá nebo hudby. No a já, protože patřím k té starší, no tak samozřejmě já jsem naopak velmi spokojený. Dnešní večerem provádí Slávek Boura jako moderátor, potom zahraje Red Sox Orchestra jako kapela a přijeli k nám elegantní dámy z Brna, které nám zatančí Charleston, předvedou historickou módu, spodní prádlo, rozloučí se s námi s kankánem, no a pak nás čeká velká tombola. O program a zábavu tedy nouze nebyla. Ples byl rozdělen na dva sály lednické zámecké jízdárny. V tom vedlejším hrála pro změnu trochu jiná hudba. Cymbálová muzika. Letos je teda změnou takovou větší je cymbálová muzika, která byla loni, byla cymbálová muzika primář, letos máme muziku folkloriku, tak to je jedna z těch větších změn. Je vidět, že došli především lidé, kteří chtějí si zatančit a užít si plesu a k tomu je tady prostoru dost. Jak bylo již párkrát zmíněno, večerem doprovázel moderátor Slávek Boura. Slávka jsem teda vybírala hlavně proto, že je to idol 90, což všichni ho známe, Randa a tak dále, televize, takže si myslím, že hosté jsou spokojeni, těšili se a budeme rádi v příštích ročnicích, když se zúčastní. My obě bychom chtěli teda, když už tak, pozvat na majovou slavnost, která se bude konat v květnu, 2. května u nás tady v Lednici na lázeňské kolonádě, kterou pořádáme se Spa Resortem a Lázně Lednice Perla s obcí. A bude to takové zahájení lázeňské sezóny, žehnání pramene a samozřejmě kulturní program, tradiční jarmark a vstup je zdarma. Přijďte určitě, rádi vás uvidíme. Pátý reprezentační ples obce a lázní Lednice tedy dopadl na výbornou. Lidé se pobavili a užili si bohatý kulturní program.